Marku, vy jste nejlepší student naší školy za rok 2012. Nemýlím se. Získal jste cenu generálního ředitele vlastně. První otázka bude asi klasická. Překvapilo vás to? No, překvapilo. Určitě. Vůbec jsem na to nemyslel, že bych mohl být oceněn. Aha. No, ale tak vy máte, mně se to ani nechce věřit, vy máte samé jedničky, jo? Ano. Úplně samé jedničky. No, úplně samé jedničky ne, vždycky tam nějaká ta dvojka uletí. Ano, ale na vysvědčení jste měl průměr 1,0. Ano. Aha. A jste, měli bychom říct, mechanik, elektrotechnik, maturitní obor, třetí ano. Ročník. Aha. Třetím ročník. Jak to děláte? Jak to člověk dělá, aby vlastně měl na vysvědčení samé jedničky? Učíte se třeba hodně? Já se moc neučím, mě to jde tak samo, už od přírody. Aha. A jsou dobrý na ty matematické, předměty a takové. Aha. I elektrotechnika a fyzika mě docela šlo. A i na základní škole už jste vlastně takhle jako vynikal jakoby? No, vynikal jsem, já jsem se ani moc neučil třeba takový ten dějepis, člověk prostě musí naučit, nebo literaturu, ale třeba ty, jak říkám, matematika nebyl problém. Aha. Dobře. Teď k nám tady začal hučet nějaký přístroj, ale snad to nevadí, protože jsme v části budovy, že jo, naší školy supermoderní, kde je samá technika. A Marku, ještě bychom měli říct, vy jste teda z Újezdce Těšová. Aha. A chtěl jste vždycky jakoby být, prostě věnovat se mechanik, elektrotechnik těmto věcem, nebo přišlo to až nějak, já nevím, těsně před rozhodováním na jakou školu? Já jsem nevěděl, čím budu vlastně až do 9. třídy a nějak ten měsíc přibližně před tím, než jsme měli vlastně odezdávat ty přihlášky na ty školy, mě napadlo, že bych se asi rád věnoval tomu té elektrotechnice a tak jsem si vlastně podal přihlášku tady na školu a ještě... Ano, ještě a ještě kde jste si ještě dával, pro zajímavost? Já si dával jsem ještě na technické liceum a potom do Zlína na školu na mechanika, elektrotechnika na slaboprůdu techniku, kde jsem byl druhý na přijímačka. Mm-hmm. Ale rozhodl jste se pro naši vlastně školu, ano. Pro průmyslovku tedy, že jo, v Uherském Brodě. Jak jste spokojený zatím? Já jsem docela spokojený. Jako, když člověk chce se tady něco naučit, tak se tady naučí. Učitelé jsou ochotní, konzultační hodiny, když tak mají. Mm-hmm. A není problém se s nima domluvit. Mm-hmm. Dobře, takže jste prostě tady rád na této škole a jste rád, že jste si ji zvolil. Jo. Uhum. A řekněte mě, kdybyste měl někomu přiblížit ten obor, co vlastně se jakoby učíte, ten mechanik, elektrotechnik, a čemu se chcete potom věnovat v životě? Tak učíme se všemu, co k elektro patří, ať je to teďka už v třetím ročníku i práce s počítačem a sítěma, a jinak je to klasické elektro, jako stavění nějakých stabilizovaných zdrojů a podobných, práce s plošnými spoji a tak. V prvním ročníku to bylo vlastně pomáli samá teorie, takže to bylo takové nezáživné, ale teď už to začíná být trošku Je to prostě dobré. A je tady dobrá technika, ne? Dokonce dneska jsem viděl, že už se vozí i 3D monitory a ke všemu, co tady máme, přibude další tedy jako moderná. 3D monitory, no uvidíme, jestli se na ty monitory dostaneme, jakože jsme zatím neměli moc štěstí takového. Dobře. Teď se navážejí, takže budeme to sledovat pochopitelně a pak hned, jak na tom bude někdo pracovat, dáme to na web. A zeptám se, čemu se chcete v životě věnovat? Tak mě teďka, jak jsme začali vlastně v tom třetím ročníku začali programovat a takové, tak mě to docela chytlo a i předtím jsem se o to zajímal a je to zajímavé. Takže uvažujete o něčem takovém třeba na výšku samozřejmě asi? Ano. To je jasné. Prostě nevěnovat se jako čistému elektro, ale spíš tomu programování. A potom byste chtěl jakoby i v životě třeba jako profesně se věnovat programování, myslíte? Bylo by to dobré. A nevím, jak to bude, jestli mě to bude jakože bavit úplně jakože v tom... Ano. Větším měřítku. Uh-huh. Teď se vrátím k tomu vyhlašování, že o to vyhlašování asi nikdo do poslední chvíle nevěděl, jak to dopadne. Vy jste třeba čekal, že budete jako mezi těma, jako že jste si říkal, jo, mohl bych být, nebo moc jste to ani neočekával, ani jste to tolik nesledoval? Já jsem to moc neočekával, ale kamarád mi říkal, že bych tam mohl jít a já jsem mu říkal, nemůžu, já nic takového výjimečného nedělám. Uh-huh. Jak vlastně byli,
říkal pan zástupce, co všecko dělám, tak mi vlastně přišlo, že toho dělám docela dost. Dobře. A řekněte, co všecko děláváte? Ano, já vím, že tam to bylo jako tohle, například, vyberme jenom něco. Třeba to, čeho si ceníte, jakoby. Spolupracuji s vysokou školou v Brně vlastně, to je... Stěžejní věc asi vlastně z těch aktivit. A jak to vypadá vlastně, ta spolupráce, nebo na čem pracujete? To je vlastně dotování, podpora vlastně studentů z Evropské unie a máme tam, zvou nás na různé přednášky, tam v ohledu elektrotechniky a takového třeba programování a jinak můžeme spolupracovat jakože s jejíma učitelama, jakože takové konzultace. Ano, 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 to znamená, že můžeme využívat i ten jejich potenciál vlastně do určité míry. Ano, i jejich vlastně ty laboratorní učebny a takové. Jo, takže to je výborné asi, to je. A řekněte, vy jste se vždycky tak jako dobře učil, měl jste to jako prostě dáno nějak z vrchu, nebo rodiče třeba byli přísní a musel jste prostě na sobě pracovat? Z začátku jsem na sobě musel určitě pracovat, ale pak to šlo jakože velice dobře, protože jsem uměl ten základ. Je důležité, aby člověk uměl ten základ a pak se to... Základ znamená? Základ, jakože... Jen třeba základ ani matematiky, fyziky, nebo vůbec? Určitě matematiky, protože matematika bez základu, to je o ničem. A koníčky ještě nějaké? Máte něco třeba ve volném čase, sport nebo nevím, něco jiného? Tož baví mě... baví mě... počítače určitě, hraní her a takové. A pak nějaký ten sport, třeba backbinton, že, ale ne, že bych ho hrál nějak aktivně. Tak to je všecko. Občas si ho teda zahrajete, ale říkáte. Jo, jako, ne, vy jste myslel, že ne aktivně, to znamená, že ho nehrajete asi moc často, jako třeba doma, ale zahrajete si ho prostě tady ve škole. Doma ho hrajem v létě, ale víte to, jak fuká větr, nedá se hrát, není čas. Ano. Tak ve škole ho třeba hrajeme pravidelně ano, ano, v tělocviku. Ano. Jako. Dobře, a poslední otázka, taková prostě do budoucnosti, jaký máte cíl, dalo by se říct, jestli nějaký takový máte, nebo takové nějaké krédo, nebo něco vlastně, kde byste se viděl třeba za 10, za 20 let. Je něco takového, jakoby nějaký, bychom to nazvali životní cíl, který máte? To je asi brzo ještě. Netuším hodně. Ano, ano. Vůbec jsem nad tuto otázkou ani nepřemýšlel ještě. Dobře, tak třeba se potkáme za 10 let a jo. Uvidíme. Tak hodně štěstí, ať se vám daří nadále. Děkuji. Díky.